Letošní ročník Mezinárodního veletrhu hotelového a restauračního zařízení, potravinářství a gastronomie For Gastro and Hotel je tím největším, který se kdy v areálu PVA Expo Praha v Letňanech konal. Navštívit ho můžete v termínu od 29. září do 2. října 2016. Podrobnosti o této akci nám sdělí manažerka veletrhu paní Milena Fernandez. A dobrý den. Co přinese veletrh For Gastro and Hotel návštěvníkům? Dobrý den, tak letošní veletrh určitě nezarmoutí všechny milovníky gastronomie, pochopitelně od laiků až po odborníky z oboru. Samozřejmě tam zazní spousta novinek, jsou tam nové firmy i ze zahraničí, ale převážně se jedná o tuzemskou výrobu a nabídku všech možných technologií, vybavení pro horeku a také samozřejmě potraviny a nápoje, kterým jsme letos věnovali nemalou pozornost. Představí se přes 200 firem z oboru a samozřejmě to nejdůležitější, co bych zmínila a co určitě odborně podpoří letošní veletrh, bude kontraktační akce velkoobchodu JIP, která připravila pro návštěvníky, odborníky takzvané kontraktační veletrh potravin a nápojů, kde se představí nejdůležitější tuzemští výrobci na 150 firem z oboru odvětví potravin a nápojů. Prozradíte nám, co bude součástí doprovodného programu? Tak i letos veletrh For Gastro Hotel nesklame návštěvníky. Určitě zde najdou spousta novinek, prezentací a workshopů, ale také tematických konferencí z oboru gastronomie a hotelnictví. Představí se tady pochopitelně firmy jak tuzemské, tak i ze zahraničí přivezou novinky, ale doprovodný program bude hlavně o vaření, pečení a cukrářině. Takže letos se představí pod záštitou Asociace kuchařů a cukrářů České republiky celonárodní soutěž Cukrář roku Bidvest Cup 2016. A samozřejmě to bude premiérově pekař roku od Svazu pekařů a cukrářů České republiky, kteří také budou mít své dominantní postavení na veletrhu a představí tady určitě zajímavosti pro laiky i odborníky, takže určitě se bude na co těšit. Letos jste v rámci veletrhu zahájili spolupráci s Asociací malých a středních podniků a živnostníků České republiky. V čem tato spolupráce spočívá? Ano, tato asociace přináší na veletrh opravdu zajímavé dvě témata, který i veletrh sám o sobě chce podpořit a přispět k jejich propagaci a uvědomění si jich. Jedná se o projekt Rok řemesla 2016, který právě upozorňuje na smysluplnost práce řemesla v oboru gastronomie, jako jsou cukrář, pekař, kuchař, číšník. A poté také samozřejmě akce, která se věnuje propagaci tuzemských výrobků od zemědělské výroby až po samotnou zpracování těchto produktů tuzemských. A je to projekt A teď česky, kde se snažíme vlastně široké veřejnosti vysvětlit důvod, proč nakupovat a proč vyrábět a zpracovávat tuzemské komodity a suroviny. Proč by měla veletrh navštívit odborná i široká veřejnost? Otázka je naprosto jednoduchá. Obě dvě tyto skupiny najdou své důležité informace a zajímavosti, které hledají. Návštěvníci jako kuchaři běžní a cukráři, kteří mají rádi gastronomii, najdou recepty a zajímavé podněty pro své domácí vaření a pečení. No a odborníci, kteří v branži pracují a podnikají, tak samozřejmě nové inspirace, vylepšení pro své podnikání, ať už se odvětví technologií nebo potravin a nápojů. Takže myslím si, že se návštěvníci určitě letos mají na co těšit. Děkuji. Veletrh For Gastro and Hotel nabídne nejen prezentaci těch nejvýznamnějších firem v oboru, ale také atraktivní doprovodný program. To vše je pro vás připraveno v areálu PVA Expo Praha v Letňanech, a to od čtvrtka 29. září do neděle 2. října 2016. Zavítat můžete i na souběžně probíhající veletrh nábytku, interiéru a bytových doplňků For Interior.